krásný den, viď? Jo, už jsme zpátky do normálnu. Hele, co se stalo, to byl asi náš sen, viď? Jo, jo. Čau, Vicky. To. Normálně se nám vzal sen možná, že jsme byli pryč a byli jsme chudí. A můžete to ovlajky upíjet, zvodnáček? Jo, už máme hrozně moc lajků. A můžete to ovlajky upíjet, zvodnáček? Tak jdeme na to. A díky za všechno, máme tak hodně odběratelů, že jste, děkuju lidi za co, a tohle je za, a poslední bude pár deset, bude hrozně romantický s Balinkou a s Viktorem, tak dejte nás like, odběr zvoneček a jdeme to na to, juhu! Hele, koukej na mě, protože jsem, já teď se jde tak koukat na televizi. Vidím peska, kočička. Jo. Hele, víš co? Já jdu nikam, jo? Počkejte tady. Wow. Tak jdem. Počkej. Tak se zpátky. Jo, my budem koukat. Who is that? Tam je jaká kočka. Nebo co to je? Pojďte na mě, já se podívám. Pojdeme. Já půjdu pánku, ano. Tak zpávám. Hele, já ti řeknu, já jsem ti celou dobu hála jedné party. Co myslíš, jako? My nejsme kamarády vůbec. Jsme jenom přece jsme jenom zlí. Pamatuješ, jak jsem ti všechno udělala. Teď je to na řadě. Tohle. Co? Hello? Hello? Get out of here. Get out. What was that? Tak nic. Takže mi udělal práci, co jako myslíš? Počkej se za moment. Já musím na to stranu. Kde jsi, Vicky? Já vypokývám báku. Drž. Tam je zata. Ha, ha, ha. Ta nic Vicky nebude vědět. Ha, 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 ha. Počkej, mi tady Vicky bude. Co to bylo?
jdeme. Co se stalo? A co se zase děláš? On si někam zase uhodil. Buď klidek, on si zas... On si myslí, že jeho milovanec ho prostě zabronknul, tak on by... Hele, chápeš, co se stalo? On prostě jen spadl a brečí, že jako mimino. Co říkáš? To fakt není ono. Já do postele. Je to tajný, ať je to... Cože, nic nebudeš říkat, jasný, tajný věci ne. Jinak ty dostaneš bán, o tady pryč. Já jdu do postele. Ano, běž do postele, nic neudělej. Dobrou. Vicky, já se dneska bojím, takže budu s tebou spát, jo? A s budou jenom Momo a Spinka, no? Tak jo, Vicky, můžu ti něco dát? Počkej, pojď za mnou. Můžu ti něco říct? Počkej, nechci spát, já to kupu mám, ano? Počkej, já ti něco řeknu, koukej. A ty já někon. Já nemiluji Vickyho. Jsem ti udělala, že jakože. Ty jsi fakt zlá. Já ti nikdy nechci říct. Ha, já miluji jenom Dannyho. A ty miluji Vickyho. Tak máš tohle. Já jdu spát. A hezky si tady úžičku. Musím si dát jenom do pyžama. A hezky běž spát. Nemiluju. To je všechno, co můžu dělat já. Počkej. O ne, zase pavouk. Vicky, do té místě jdeme spát. Tak jo, dobrou. Nepůjdu spát. Hej, Vicky. Počkej, pojď se mnou. Hele, dobrou. Dobrou. Ať se zaslouží. Vemu. Dobrý. A já budu dělat, že jak to spal. Vicky! Cože, co se stalo?
Co se stalo? Se swingama. Fiky, co se stalo? Vicky, koukej, co se stalo. Deslo, a protože jsi... A za ní zlobení, ano? Já spadla! Ona by prostě jinak takhle umřít. Cože, já jdu jen do postele. Já jdu s dobrou. My to vyřešíme, jo? Já tu dokopl něco. Nebo já budu hned. Toho se nepovedlo a chápeš, co se stalo? Chápeš, co se stalo? Chápeš? Já tě nesnáším. Vůbec, vůbec. Jdeš do postele, ale nic se nestane. Jdu do postele. Já už jsem zpomána. A co ty? Jak vstávat, Valy? Alexo, Valinko, vstáváme? No, já byla spíš, že spal. Valy, vstávat. Fajn, no. Dobré ráno. Dobré ráno. Dneska je to dobrý den. Ne, já se jdu oblíknout, jo. Co bych si vzala? O, tohle mi sluší. Je. Tohle se mi hezky sluší. Ale jak se mi to sluší? To. Tak. Tak, tohle se mi líbí. What the heck? Vicky, kouká jsem nahota, what? Vicky, nekoukej se na mě, já jsem nahota. Lidi, prosím tě, nekoukejte se. Rychle, co je to jiné? Dobrý, už nikdo nebude koukat, co to bylo, sakra. Ty jo. No nic, já už jsem hotová. Hele, jak jsi to? Nevíš, jak si dělat prčka vody? Nic, Pepa. Tak jo. Jak se jde tričko pryč? Už jdeme, jo? Počkej, nenajdu oko. Já jdu pro jídlo, jo? Vali, a co je spíču?
Klině. To asi no. Já si řekneš? Děkuju. Není to co? Vicky, Vicky, Vicky. Co? Můžu prosím wafle? Wafle? Na nějaké najdeme. Wafle. Wafle, jaké je? A kde je? Počka. A to není balí. To musí někdo kupovat. Třeba zleženu balí? Jo, já chci zmrzlenu. Díky. Máš to nejlepší, ale já mám zase, jo? Spápat Coca-Cola. Spápat, spíš napít. Já už to mám snědaní, tak asi zrychlejte. Já jdu vysávat, jo? Hele, můžu mě za tebe vysávat, protože to... Jo. Hele, Miki, jo, musím do práce, tak se zatím nejte, tak čau. Pojď, jdeš taky se mnou. Tak, a pojďme. Je. Jdem. Do práce. Já jsem nikdy neměla. A co líbí? Co? A co mi líbí? Tamhle. A já budu s tebou. Tak a my budeme tancovat jen, viď? Ano. Tak pojď. Počkej, nechce spát, kdyby, viď? Já to udělám, viď? What the? Tak už na to zmiz! Ty číno. Já ti zahodím. Koukej, my tancujeme. Já vím, co je to nejlepší. Koukejte, já dalio se. Labilo se. Labilo se. Labilo se. Labilo se. Tohle je teď moje místo. Prosím, teď můžu jít, jo? Fajn, no. Díky. Ty můžeš mi to místo moje. Sakra. To asi neumíš. Počkej, běž sem. Prosím, běž pryč. A tam. Tak něco, já jdu tam. Mami, dělej. Už jsme tu sladký.
Hele, už je máme hotovo. Jo, my už máme hotovo. Tak jdem zpátky domů. Hajčíkej, ano. Počkej, je to na mě, ale já jsem tady poslední. A já byl druhá. A já třetí. Lexo, jsi slepá, jde tě auto. Kde to auto? Počkejte na mě. Tak jo. Lidi, já vlastně to řeknu, doufám, že se vám video líbí, dejte like, odběr, zvonek, bude part 5 pokračování, protože my už musíme jít, tak čau. Počkej, já se... Čau, čau.